před námi je předposlední utkání. Na vás je těžké, do 91 kg. Z hosty se představí Rady Hošek a za 20 PCDD Prostějov Tomáš Vaniček. Horoucí střed. Rybolí první kolo.
druhé kolo této bitvy v těžké váze. Představme si domácího borce, kterým je Tomáš Vidíček, jeho povoláním trenér tenisu. Čo, konečně napomeň! Věk 25 let, jeho mateřským oddílem je box Poruba. Jeho trenérem je pan Karel Delmar. Na jeho borce je 8 zápasů, z nich 14 krát vyhrál. Mezi jeho úspěchy patří druhé místo na mistrovství České republiky mužů v roce 2013 a druhé místo na mistrovství republiky mužů v roce 2014. V boxu se vyhraje 6 let, mezi jeho koníčky patří samozřejmě sport, to je domácí borec v modrém Tomáš Vaniček. Sekundáti. Rybolí.